Občanské sdružení Klub dětí a mládeže se sídlem v Hradci Králové pořádalo dne 12. dubna 2008 na řece Orlici 0. ročník čištění řeky Orlice. Šlo o akci, kde si mládež vytváří kladný vztah k ochraně přírody. Na akci nazvanou Řeky nejsou smetiště se na loděnici v Malšovicích i přes veškerou nepřízeň počasí sjelo 110 členů a přátel Klubu dětí a mládeže. Při ranním zahájení obdrželi vedoucí úseku pokyny a byli přivítáni zástupci partnerů projektu. Inženýrkou Pavlou Fimfrlovou, radní města Hradce Králové, inženýrem Martinem Soukupem, radním města Hradce Králové, inženýrem Petrem Prokertem, Povodí Labe, magistrou Ivou Matějkovou z Královéhradeckého krajského úřadu, panem Radkem Sokolem z Hradeckých služeb, inženýrem Petrem Zadákem z Opatovické elektrárny. Po ukončení zahajovacího ceremoniálu účastníci akce vyjeli na řeku Orlici za ojedinělou akcí. Jedním z úkolů projektu bylo vyčistit vytipovanou část řeky Orlice od civilizačního odpadu, jako jsou PET lahve, igelity, hadry, plast, pneumatiky, sklo, sudy, ledničky, kusy nábytku anebo králíkárny, které do řeky nepatří. Ať už tyto věci do řeky naházeli lidé, nebo je přinesla sama voda a zanechala v zátokách. Řeka Orlice byla rozdělena na 4 úseky, kdy každý úsek byl dlouhý zhruba 6 kilometrů. Účastníci akce, lodě a ostatní materiál byli na jednotlivé úseky dopraveny autobusem s vlekem, po případě mikrobusy. Po vyložení všeho materiálu potřebného k čištění řeky měl každý úsek k dispozici určitý počet lodí, pytlů, rukavic a háků. Bylo rozhodnuto v rámci projektu Řeky nejsou smetiště vyčistit koryto řeky a břehy v přírodním parku Orlice od Albrechtic nad Orlicí do Hradce Králové v délce 32 kilometrů. Pro hladký průběh bylo nutné zajistit nejen materiální, personální a finanční podporu partnerů, ale i vše technicko-organizačně zabezpečit. Posádky lodí měly za úkol dojet s naloženým odpadem po řece k určeným stanovištím, kde měli odpad vyložit z lodí, roztřídit podle způsobu konečné likvidace do igelitových pytlů a tyto pytle umístit k dosahu komunikace. Pozbíraný a vytříděný odpad, který byl soustředěn na předem určených stanovištích, byl ještě týžden neprodleně odvezen na určené skládky k následné likvidaci. V případě ponechání sebraného odpadu na místě by hrozilo založení další divoké skládky v přírodě. Tento požadavek byl splněn na výbornou. Z 32 kilometrů čištěného koryta a přilehlých břehů řeky Orlice bylo odvezeno 1,6 tuny odpadu. Nultý ročník čištění řeky Orlice se vydařil a splnil stanovené cíle. Poděkování patří nejenom celému Klubu dětí a mládeže a organizačnímu týmu, ale i partnerům projektu, bez jejichž finanční podpory by se tato akce nemohla uskutečnit.